Dámy a pánové, vítám vás u tohoto dalšího dílu a dneska je tu hra Call of Duty Modern Warfare 2. Dnes je tu opět další část. Dnes bychom se dali trošičku jiný mod. Přidali tady dva gunfighty. Gunfight Snipers Only a Gunfight Blueprints, ten, který jsem hrál vždycky na videích. Dnes bychom se dali ten Snipers Only, pouze se sniperkama. Takže uvidíme, jak to půjde. Doufám, že dám taky nějaký dobrý snipe a uvidíme, jak to půjde. Už jsem level 38, takže už se blížím do level 40, už jsem Master Sergeant 3. A my jdeme na gunfightičky, přátelé. Budu moc rád za odběr a zvoneček a jinak z Fortnite mám v plánu streamovat, takže mi dejte follow na Twitch. A ještě jednou vám moc děkuji, že mě odebíráte, že lajkujete, jste fakt boží. Moc si vás vážím a díky vám ještě jednou, že mě furt odebíráte. A my jdeme na Exhibit, kámo, se sniperkama, tak to bude velice kvalitní práce. Dáme dvě hry. Jinak hrajou na ultra detaily s maximální grafikou, se zapnutým Nvidia DLSS na ultra performance, což je velice za mě kvalitní práce. A my jdeme na to. Takže, Exhibit, to je má nejoblíbenější mapa v Call of Duty Modern Warfare 2. A má být Modern Warfare 3, na to se taky mega těším, nemůžu se dočkat, ty kraso. Sniper only, a je. To jsem se bála, Jolando. Ty vole, co to meleš, ty vole? Ta grafika, ta je luxusní. Flame Otter, kam doufám, že budeš hrát normálně. A grafika je fakt úžasná, či jsem ani nedohrál kampaň, což jako je za mě docela bídný. Ale teďka musím dát snipe. Jo. Aha. Super. Ha, tak tohle bylo jednoduchý, kámo. Takovej snipe. Boom, do rozkroku, kámo. No jistě. Wow, tohle bylo nejlepší. Mám jeden kill, což je za mě velice kvalitní práce. Jako se sniperkou, to docela drtím. Jo, tak neříkám nic, už ne, no. Jedna. To nám jde pěkně. Co to f? On dostal headu. Ten můj dostal headu. Lockwood MK2. Tohle není moc dobrá zbraň. Tady se jednou musíte trefit a dát mu headu. Kámo, já na to nemám! Ok. Jak? On mu dá prostě hlavu. Skrz to křoví tam. Kámo, nějak to úplně nedáváme, no. 2-1, to jsem si myslel, že to bude úplně jednoduchý s těma sniperkama, ale vypadá to, že asi ne, no. On umřel. Skvělý. Bomba, kámo, 3-1, Skvěle to dneska opravdu dáváme s těma sniperkama jako. To je fuck, kámo, okej. Okay. Tohle bylo docela rychlý, no. Jaj, kámo. Máme furt samý ten první kill. Já potřebuji dát aspoň 3 killy, kámo. What the fuck? Kámo, my tam přijdeme a oni nás hnedka vypnou, ty kráso. Jako. S těma sniperkama to není moc prdel, no. Už. To není moc taková sranda s těma sniperkama. OK. Kde je ten druhej? Jo, ten je tamhle. Aha. Díky. A poslední, kde je? Kde je ten poslední, kámo? A fot třeba. Kde je ten poslední týpek? Skvělý, on to kepčtne. Ha, kámo! Ten snipe, to víš, že jo, hezky jsi to chtěl kepčtnout, kámo, a já? Boom! Ty krása, úplně jako, dobrý den, pane. Už, tohle byl hezký snipe. Oh, to bylo do nohy, kámo. Aha, fuck, kámo. Aha! What the fuck? Kámo, já jsem ho hitoval! Cože? OK, tohle bylo docela zajímavý. 3 killy, to jako jde.
se snajperkama, je to fakt těžký hrát se snajperkama, ale za mě je to docela slušný, když dáte ty největší killy, tak je to za mě fakt super. OK, tak to jsem fakt nečekal upřímně. Takže teď žije on, to jsem jako nečekal ten snipe. Vůbec ani nevím, odkud to bylo, ale to je v pořádku. V dalším díle dáme už ten blueprint, jako jsme měli v minulých dílech a pěkně. To tady bylo pěkný. Poslední typek někde musí být. Dáš ho nebo ho nedáš? Někde musí být poslední ještě. Vidíš ho někde? On si bude pro vlajku, protože on ho dá bez tak. Pokud ho nedá, takže nic no. 6-2, GG za mě, GG jako 3 killy. Za mě slušný 3 killy, on taky. Za mě fakt slušný gameplay dneska. Dáme další hru s těma snajperkama, to mě fakt baví. Jako je to fakt těžký s těma snajperkama hrát, jako to přiznávám, že jako to je opravdu vohubu. Dáme si teda ještě jednu, level 39, kámo. Level 39, level 39 v kotku. No nekecej. 7 minut máme, tohle story jako opět se stříhám, upravím. Jdeme na poslední zápas a mapa je to jaká? Launch, takže to je ta nová, kterou jsme měli v minulém díle a je to opět se snajperkama, takže by to mělo jít pěkně, kdo proti nám hraje. Xboxáři, PlayStationáři, tady někdo hraje, koukám na počítači, já taky hraju na počítači, no. Takže Xbox hráči, no. Věřím, že pokud máte GTX 1050 grafickou kartu, tak byste to měli utáhnout docela jako v pořádku s GTX 1050 Call of Duty. Ale to fakt nevím, jako jestli to fakt utáhnete, tak jako to se docela divím. Jako mohli byste to utáhnout na medium detaily, já to teda hraju na maximální detaily, což jako je za mě kvalitní práce. A bych se měl asi líp kryt, no. Tady může třeba vykouknout, ale to já nevím. Jo, takže on umřel teď, tak to je nádherný. Jo, skvělý. Jo, kámo, dobrý slide, jako. Uiu. Tak tohle bylo rychlý, no. První zápas, jako ten slide jsem fakt nečekal, jako. To bylo úplně jak Forrest Gump a la slide pana Michaela Zaka. Jo, v pořádku. Tohle, co to meleš, ty vole? Takže. Ono jako fakt musíte dobře kempit. A taky pokud máte dobrý sluchátka. A trošku se děsím, že já nevím, kde je. Jaj, kámo, ten fialovej ale měl málo. Škoda. Díži, no tak proti dvou toho si nedám, že? Jako sám. Ty vole, to jak mě snajpnul, kámo. Proti dvou toho jako fakt nedám, jako. Proti dvou, to jako v žádném případě. Proč je AFK, kámo? Co to má za vlasy, bráško, to vypadá hodně divně. What the fuck? OK, už jako docela jde, tamhle je. Nahoře. V klidu, hlavně v klidu, když se hejbeš. Což je za mě dobrý, že se hejbeš. To bude, zkusím ho nějak obejít. Vše, nice. 1-2, už mám první kill, to je za mě superový, ten kill byl dobrý, pěkně kámo, pojď, nice. Tohle udělal pěkně kámo, už mi to jde, jenom se musíte rozehrát a musíte se taky krýt za barikádama a tak dále, jinak se prostě v háji. To je ten poslední, aha. Jo, tak on je tamhle na začátku. Takže tam asi kámo jít jako jo, jinak ho jako nedáš. On má 40 HP, ten můj, a on má 63. Tak nevím, jak zvládneš, no. On kepšne v lajku! Dělej něco! Kam budu už nestřílel! Cože?! Ha! Kriste! Co je to za člověka?! On tam jenom čumí a stojí, kámo! To mě tak vytočil, kámo, teď. On tam stojí doslova. Míří, vole. Míří, vole, a nestřílí. Okej. Okay. Tohle, co to meleš, ty vole? Kámo. On šumí a nestřílí. Je. Yeah. Okej.
Dobrý, no. Takový boxy. OK, tohle bylo pěkný, jak jsem ho dodělal. Kámo, jako on tam stojí a čumí jenom a nestřílí. OK, dnešní videjko je obzvlášť zajímavý. Kámo, já jsem ho viděl, já jsem se měl krýt za barikádou. Aj. No tak on má 100, oni mají 200 oba dva, což není úplně ideální. Ale delfíne, to snad zvládneš. Jdu nějak označovat, jako aby věděl pěkně. A ten poslední, pojď. Pojď. Kámo, pojď. Nepokaď to, prosím. Pěkně, 3-3. To jde fakt dobře. Pěkně, kámo, to nečekala vůbec. Ta typka. To vůbec nečekala. Jako actually to vůbec nečekali. Jaj, kámo. Skvělý, no. Pěkně. Škoda. Skoro se strefil. Třeba si výborně. Ono se bude zřejmě pro vlajku. Je to 3-3, což je za mě dobrý. 3-3 to je adekvátní. Mám 3 killy, to je super na tuhle hru. Za mě je to kvalitní práce. No, snipne. What the fuck? Your team has more health. No takhle, jakože ten můj měl hodně životu, jasný. Já zkusím krýt někde. Jaj. OK, asistence, aspoň něco. Já se netrefím! Kámo! Aspoň asistenci jsem dostal. No, kámo. Já se netrefím, já jsem tak levej s tou sniperkou, fakt. Někdy. Co to je? Lagwood, no, tak to úplně nevím, jak půjde. Jako 3 killy v této hře a v té předchozí hře. Jaj. Jaj, kámo! No, 4 killy. kámo, co to je? What the fuck? Jak mě střelil. Wow! Ale s těma sniperkama, mě to fakt mega baví s těma sniperkama. Napište mi do komentářů, co vás baví víc, jestli ty sniperky, anebo ten blueprint, ten normální mod. Mi napište do komentářů. Kámo, já! Prostě se nekryju. Tak. No tak tohle projedem, další prohraná hra. To není moc dobrý, no. Tak to asi nedáš. 6-4, GG. Za mě 4 killy, dobrý. V první bitvě 3 killy, jako not bad. Každopádně, já už se s vám pro dnešek rozloučím. Pokud se vám tohle se video líbilo z dnešního Gunfight Snipers Only, tak dejte vidět po případě lajkem, odběrem a zvonečkem a uvidíme se u další části ze hry Call of Duty. Natočím další část, i to budu streamovat. Dejte mi, že tak follow na Twitchi a jo, já už se s vámi pro dnešek loučím. Dnešní bitvy byly naprosto geniální. Mějte se hezky a u další části ze hry Call of Duty Modern Warfare 2 zase. Ahoj.